Ahoj, rozhledna Barborka je menší, ale zajímavá vyhlídková věž, která se nachází v obci Horní Raškovice, místní části obce Svinčany v Pardubickém kraji. Leží na severním okraji Železných hor přibližně 3,5 km severozápadně od města Heřmanův Městec. Díky své poloze nabízí pěkný výhled do okolní krajiny a je oblíbeným cílem turistů i cyklistů. Rozhledna stojí v nadmořské výšce přibližně 312 až 313 metrů, i když není příliš vysoká, její poloha na otevřeném místě umožňuje návštěvníkům vidět velkou část okolní krajiny. Za dobré viditelnosti lze z vyhlídkové plošiny spatřit například Železné hory, Orlické hory nebo dokonce vrcholky Krkonoš. Viditelné je také Polabí a dominantní krajinný prvek v okolí Pardubic, Kunětická hora. Samotná rozhledna není velká, celková výška stavby je přibližně 13,8 metrů a vyhlídková plošina se nachází ve výšce asi 10 metrů nad zemí. Bohužel byla zavřeno. Na vrchol vede celkem 47 schodů, konstrukce je poměrně jednoduchá, ale účelná, věž je dvoupatrová a vyhlídková plošina je zastřešená, což umožňuje návštěvu i při horším počasí. Rozhledna Barborka byla poprvé postavena v roce 2004. Původní konstrukce byla dřevěná a vznikla na základě iniciativy místních obcí a mikroregionu Heřmanov Městecko. Jejím cílem bylo zatraktivnit oblast pro turisty a cyklisty a vytvořit nové výletní místo v regionu. Stavba probíhala poměrně rychle, od srpna do října roku 2004. V roce 2013 však prošla rozhledna výraznou rekonstrukcí. Původní dřevěná konstrukce byla nahrazena pevnější ocelovou konstrukcí, aby byla věž odolnější vůči povětrnostním podmínkám a měla delší životnost. Po rekonstrukci byla znovu otevřena veřejnosti a dodnes slouží turistům jako vyhlídkový bod. Zajímavostí je také samotný název rozhledny. Jméno Barborka odkazuje na svatou Barboru, která je patronkou horníků a lidí pracujících v podzemí. Tento název nebyl vybrán náhodně, připomíná totiž historii zdejšího kraje. V okolí Horních Raškovic se totiž v minulosti těžil kámen používaný například na výrobu mlýnských kamenů. Lidé, kteří se těžbou zabývali, byli někdy označováni jako skalníci. Název rozhledny tedy symbolicky odkazuje na tuto historickou tradici regionu. Rozhledna stojí v blízkosti bývalých raškovických lomů, které jsou dnes zajímavým přírodním místem. Lokalita je tak propojením historie, geologie i turistiky. V okolí rozhledny se nachází také menší odpočinkový areál s lavičkami, altánem a dalšími prvky pro návštěvníky. Areál je využívá nejen turisty a také místními obyvateli jako místo pro odpočinek nebo rodinné výlety. Velkou výhodou rozhledny Barborka je její dobrá dostupnost. Nachází se totiž přímo u cyklotrasy číslo 4128, takže je snadno dostupná na kole. K rozhledně se dá dojít také pěšky z okolních obcí nebo přijet s autem, protože poblíž se nachází malé parkoviště, díky tomu je místo oblíbené mezi cyklisty i rodinami s dětmi. Rozhledna je většinou přístupná během turistické sezóny, především od jara do podzimu. V některých obdobích bývá otevřena jen o víkendech, zatímco v letních měsících bývá přístupná častěji. Mimo běžnou otevírací dobu je možné návštěvu domluvit předem se správcem nebo s obecním úřadem ve Svinčanech, například pro větší skupiny návštěvníků. Kromě samotné vyhlídky se v areálu rozhledny občas konají různé regionální akce nebo kulturní setkání. V minulosti se zde například pořádaly akce zaměřené na tradice regionu, ukázky řemesel nebo folklorní vystoupení. Díky tomu je rozhledna nejen turistickým místem, ale také menším centrem místního společenského života. Přestože rozhledna Barborka není tak vysoká ani známá jako některé jiné české rozhledny, má své kouzlo. Nabízí klidné prostředí, pěkné výhledy a připomíná historii oblasti spojenou s těžbou kamene. Pro turisty, kteří navštěvují Železné hory nebo Pardubicko, je tak příjemným a nenáročným cílem výletů. Rozhledna Barborka tak představuje zajímavé spojení historie, přírody a turistiky. Je důkazem toho, že i menší rozhledny mohou být významným místem pro místní obyvatele i návštěvníky regionu.